Dnes vypadá tábor takto. Nebo takto se zhora, nebo takto ze spoda. A nebo takhle, v mlze. Máme tu náměstí, kostely, úzké uličky, užší uličky a i úplně ty nejužší uličky. Před 100 lety ale vypadal takto. Nebo takto a ještě dříve třeba takto. Ale úplně na začátku tu byl jenom holý kopec. Ovšem bydlelo se tu už od pravěku. V době kamenné, v době bronzové i samozřejmě v době železné. Tenkrát se již prokazatelně žilo na místě dnešního centra. O 2000 let později zde bratři Konrád a Hněvek z rodu Vítkovců založili osadu Hradiště. V té době královal v Čechách Přemysl Otakar II. Když se dozvěděl, že Vítkovci u Hradiště těží stříbro, to se dělo tam, kde jsou dnes horky, rozhodl se zbavit konkurence a Hradiště zabral. Vítkovci holt museli odejít, ale někteří se přesunuli jen do nedalekého města Ústí. Přemysl Otakar II. Obehnal osadu hradbou a vystavěl hrad. Hradiště se stalo královským městem. Avšak jeho sláva trvala pouze pár let. Po Otakarově smrti město chátralo a pustlo. Za to Sezemovo Ústí, kam odešli někteří Vítkovci, dobře prosperovalo a rozrůstalo se. Lákalo hodně lidí. Nedaleko na Kozím hrádku se dokonce po vyhnání z Prahy na čas usadil i mistr Jan Hus. Ten měl v Ústí mnoho stoupenců a hned po jeho skonu v roce 1415 se zde rozmohlo učení zvané chiliasmus. To předpovídalo brzký konec světa a potřebu uchýlit se na posvátné hory a tam čekat na boží soud. Mezi Pískem a Hradištěm nahoře Burkovák se v roce 1419 sešlo asi 40 tisíc lidí a toto místo pojmenovali Tábor. Jmenuje se tak dodnes. Další, ještě početnější setkání mělo být v Praze, ale husitská kolona byla přepadena a zmasakrována královským vojskem. Husité z Ústí, co přežili, co uprchli a nezmrzli, skrývali se v lesích. Za hlavu mrtvého husity se vyplácela odměna. Naštěstí pro ně měl přijít onen konec světa, jenomže nepřišel. Zoufalí husité si to vyložili po svém. Bůh pravděpodobně vložil tento úkol na nás. To my jsme boží bojovníci, to my musíme něco dělat. A tak dělali. Pod vedením Petra Hromádky vtrhli o masopustu do Ústí a město zabrali. Hromádka pak s ostatními odtáhl na Hradiště, které skýtalo mnohem strategičtější pozici pro případnou královskou odplatu. Nezapomněli však Ústí vymazat z povrchu zemského. Město vypálili, hradby zbořili, jen aby náhodou nepříteli neposkytli zázemí. Ústí tak na 400 let přestalo existovat. S přechodem na Hradiště vznikla v březnu roku 1420 husitská obec Tábor. Opravili se hradby a za vidinou rovnosti a spasení začali se sem stahovat lidé ze širokého okolí. Brzy zde bydlelo kolem 3000 lidí. Museli se tedy stavět domy a často i tam, kde už se zdálo, že není místo. Do zahrad, dvorků i do širokých ulic. Tento půdorys se ve většině zachoval až dodnes.
Petr Hromádka pořád čekal na vojenskou odpověď, a tak si pozval na pomoc Jana Žižku. Ten na cestě do tábora stihl vyhrát slavnou bitvu mezi rybníky u Sudoměře a na tábor přijel už jako oslavovaný vojevůdce. Ovšem přijel jen chvíli po jiném osvědčeném vůdci a politikovi Mikuláši z Husy, který mezitím suverénně převzal velení města. Moc rádi se asi neměli, protože dva kohouti na smetišti se prostě nesnesou. Žižka se raději rozhodl věnovat velení vojska v poli. Město Tábor se stalo svébytnou republikou s vlastní církví, která obnovila přijímání pod obojí. Tedy každý měl nárok nejen na hostý, ale i na víno z kalicha, které v katolické církvi bylo vyhrazeno jen duchovním. Tábor si budoval vlastní panství a vyjednával s cizími panovníky. Stavilo se nahoru. Stavilo se i dolů. Bylo dostavěno opevnění, které odolalo spoustě útoků. Tábory zde zvítězili v mnoha bitvách. Až po obléhání 17-tisícovým vojskem Jiřího z Poděbrad v roce 1452 se město muselo vzdát a nastal definitivní konec nezávislé táborské republiky. Ale život ve městě šel dál. Vyřešil se konečně problém s vodou, protože v roce 1492, ve stejném roce, kdy Krištof Kolumbus objevil Ameriku, započala v Táboře stavba rybníka Jordán s unikátním systémem distribuce jeho vody do městských kašen. Pod vedením mistra Staňka z Prahy byla roku 1512 dokončena nová podoba kostela a na náměstí vyrostla nová radnice, která se stala centrem veřejného života. Architekt Wendl Roskopf uvnitř vytvořil krásný sál se síťovou klenbou, který se stal a dosud je největším gotickým interiérem v zemi. Pardon, Vladislavský sál je větší, takže jde až o druhý největší gotický interiér. Roku 1532 při jednom z mnoha požárů gotické město schořelo, tedy 366 domů, 10 věží a bašt, 39 sýpek s obilím, poškozený byl i hrad a bohužel i čerstvě dostavěný kostel. Jeho oprava se už pak nesla v renesančním slohu. Další požár kostel naštěstí přečkal, na rozdíl od 250 domů a jeho tří původců. Následující požár o 3 roky později kostel však už neminul a neminuli ho ani střely při obléhání Tábora císařskými vojsky. Město bylo nuceno kapitulovat a muselo přestoupit na katolickou víru. Z rozstřílené věže se podařilo zachránit aspoň hodinový stroj a přesunout jej na věž radnice. Na konci 30leté války zasáhli kostel pro změnu Švédové. Generální přestavbu měl na starosti Ital Giovanni de Capauli. Věž doplnil 3 barokními báněmi a od toho roku jde, bohužel, až o druhou nejvyšší kostelní věž v jižních Čechách. Ach tak, pardon, je to ta úplně nejvyšší věž v jižních Čechách. Po požárech bylo nařízeno domy stavět už jen z kamene a cihel. Od 16. století tak postupně vznikala renesanční podoba města tak, jak ji známe dnes. Dnešní Tábor vypadá takto. Nebo takto při pohledu ze zdola, nebo takto při pohledu se zhora. Máme tu náměstí, kostely, úzké uličky, užší uličky a i úplně ty nejužší uličky. A jak bude Tábor vypadat v dalších stoletích, ukáže zase až čas.